Měli jsme se přece vrátit domů, ne? Tady to ale nějak nepoznávám. Branou klidu jsme přece prošli správně, ne? Neměli jste se vracet. Teď vás musím odvést na hrad. Zanech paných řečí. Hněte se rasový hrad. Hýbaj! Poznávám. A myslela jsem, že jsou na doba pryč. Skala stepí divočinou, hladový a roztrhán, s puškou v ruce, s ohněm v srdci, uhání před partizán. S puškou v ruce, s ohněm v srdci, uhání před partizán. Vždyť je to přece nepřítel. Viděl jsi? Zufuť? Viděl jsi? Asi Američani. Čina, tu mají techniku. Ale tady, na východní frontě, to jsem blázen. Paní učitelko. No prosím. Ale to je moc 20krát, to se nedá. Na tu první sice ano, ale na tu druhou jenom polovina. Něco vymyslím. No, tak to teda nevím. Já už mám v týmu posilu, jo? Jo, posilu, Krampolo, a jo, tak to je úplný líder, a jo, ta má na hubě, to jo, ale skutek utek, že jo. On nás ten plán přejde, pane starosto. Jsme z kontroly. Tak mladí a takové neštěstí. Ale my dobře víme, jak se dělají inventury na takovýchto malých úřadech. Máme s tím bohaté zkušenosti. Je, paní Soukolové, třeba si nevšimne. Krampolová, špamatuj se! Stará Soukolová, ješiče šlepa jak patrona, ale uši má jak rýš. Co ty tady, Dominiku, s tou štětkou? No dovol, starosto! A je to jisté? Slyšela si dobře? Mála mě ta informace stála život. Tak to je dobré. V tom případě musím tu informaci poslat tam, kam patří. Neztrácej víru v lásku mou, snad ti přijde zpátky tvou. Svítáním, co já vím.
snad i smrt je méně vážná než tyhle chvíle nedělní. Kéž mi zvony hraní písní na prášek srdce rozmělní. Tvoj to jsem se lek. Zaměstnáme něčím jiným. Nech se překvapit, budeš koukat. Go, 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 panenky trávou, bosé nohy a smích, jaro na ploty břinká. Go, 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 panenky trávou, zimu jak suchý vých, proud odnáší. Musíte zůstat tady. Pro mě je cesta zpátky taky uzavřená. No tak to jsem rád, že se to tak hezky vysvětlilo. Ale nebojte se, bude se vám tady líbit. Co? Prosím, ještě něco. Moc se nerajujte, není všem dnů konec. Ale jsi si to bylo tvoje poslední kouzlo, teď už jsme jen obyčejní lidé.